Celkem je kolik? 5 proroků, kteří vystoupili v 8. století. Kteří to byli? Ještě jednou si to zopakujme. V 9. století, tedy v tom, že v době Eliáše a Achaba, to byl kdo? To byl Joel. A pak je 8. století, že 100 let později, přichází na scénu 5 proroků. My jsme už viděli 3 z nich. Takže nejdříve to byl Jonáš, pak Amos, pak Ozeáš a pak bude velký prorok, kterého nebudeme studovat, a to je Izajáš. Co znamená slovíčko Izajáš? Hospodin spása. Co znamenal Ozeáš? Hospodin spasí, tedy Hospodin je spasení. Vidíte, že Ozeáš a Izajáš vlastně mají stejné poselství. Že to jejich jméno je skoro totožné. To je to jenom trochu jinak, že u Izajáše je ten Hospodin, nebo Hospodin jako v plnější formě, ale to poselství, to, co se tím chce zdůraznit, je vlastně stejné. Ano, prosím? Potom mají Jozue, Já nevím, koho myslíš, když mluvíš o Jozuem teď. Jozue, co se týče jména, je pravdou, že to je v té souvislosti spasení. Jozue nebo Ježíš, ano, to je v podstatě totéž, že Hospodin je spása. Ozeáš, Izajáš, a to je stejná skupina. Jenomže to není tak, že Ozea nebo Jozue by začínal škálu proroků, jenom z biblického hlediska ano. Ale myslíme, když myslíme teď na klasické malé a velké proroky, plus knihu Daniel, tak bychom měli celkem 16 proroků. A my je nazýváme jako píšící proroci, že? Ale v hebrejském kánonu, to máš pravdu, že Ozeje nebo Jozue by byla první kniha, která taky uvádí ty přední proroky, o kterých je tam řeč. To znamená Jozue, soudcu, první a druhá Samuelova a první a druhá královská. Ano. Ale o nich nemluvím, protože máme na zřeteli teď malé proroky, tedy tu 12. No a potom, jestliže jsme teď mluvili o Izajášovi, tak je pak poslední prorok 8. století. A to je kdo? Kdo je to? Je to Micheáš, ano. To je poslední prorok 8. století. Tedy celkem 5 proroků, ano. Jonáš, Amos, Ozeáš, Izajáš a teď je to Micheáš. A dovolte mi říci, že Micheáš to je prorok, kterého bychom mohli říci, že je prorok pro postmoderní dobu. Prorok postmoderní. Co znamená slovo Micheáš? V hebrejštině tedy Mika a to mi znamená kdo? Ká mezi tím jako, ano, a potom je to Micheáš, tedy to česky by bylo Áš, a to je zkrátka pro Hospodin, takže kdo je jako Hospodin? Ano. Michael je něco podobného s tím, že Michael, ta koncovka L na konci říká, kdo je jako Bůh. Ano, Michael, kdo je jako Bůh, ale Micheáš, kdo je jako Hospodin. Ano, tedy je to v souvislosti, ale je tam mírný rozdíl, tedy s Hospodinovým jménem. Takže kdo je to Micheáš a proč jsem řekl, že je to prorok pro postmoderní dobu? Já vám budu citovat z jeho jedné kapitoly několik myšlenek a já si myslím, že
sami rozpoznáte, že to je jako kdyby mluvil o naší situaci, o naší době. On řekne toto. Zbožný vymizel ze země. Kde jsou ti věrní, ano? Zbožný vymizel ze země. Kde jsou ti věřící? Když se podíváte na ty masy milionů a miliard lidí, tak kde jsou? Kde jsou opravdu ti zbožní? Kde jsou ti věrní? Pak mluví o tom, že mezi lidmi je spoustu násilí. Řekne třeba, všichni strojí vražedné úklady. Jeden druhého do sítě loví. Ano, plno vražd kolem dokola. Pak mluví o tom, že ti lidé, kteří páchají bezbožnost, jsou vycvičeni v tom, co dělají. Oběma rukama páchají zlo pro svůj prospěch. A pak mluví s nářkem nad tím, že soudci a velmoží berou úplatky. Takže soud je zkorumpovaný. Ano? Je to, jako kdyby jsem to mluvil o naší době, nebo ne? Teď se mluví dál. Nejlepší z lidí, tady je to česky jako potměchuť, ano, potměchuť, tedy že dělá věci záludně. Ale potom jde ještě k zajímavějšímu přirovnání, že ten nejlepší s lidmi, ten nejpoctivější, je jako trní. A víte, že trní to je to bodláči, že prostě jeden druhého pícháme, ano, prostě jeden druhému dělá nás chvály. Každý je soběstředný, sobecký. No a těch pichláčů v životě dostáváme hodně. Takže mluví o tom, že každý v životě je ten nejlepší. Že ten nejlepší se dá srovnat k tomu trní, ano? K tomu trní. Prosím? Já mám pre... Dano, mám pre teba posolstvo. 5. verš hovorí 7. kapitole 2. části. Chráň sa, otvorí pústa aj pred tomu... No, to tebe přijdeme. K tomu přijdeme, ano? Předbíháš, bratře, předbíháš. Ano? Ano, ale teď, když už si to začal, tak musíme se k tomu dostat, ano. Teď je tam mluveno, že nemůžeme věřit svému bližnímu, ano. Lidé, kteří jsou okolo nás, nemůžeme věřit svému sousedu. A vidíte, jak postupně jde od té vnější stránky k tomu maladomu, o čem si teď mluvil, ano, jak si předskočil věci. A teď řekne, no, ta bída je v tom, že nemůžeš věřit ani těm, kteří jsou doma. A mluví o tom, že rodiče nemohou věřit svým dětem, děti nemohou věřit svým rodičům a že nemůžeš věřit ani tomu, s kterou leháváš v jedné posteli. Tedy mluví se tady o manželství, ano, že člověk nemůže důvěřovat. Před chvíli jsme si řekli, dnes ráno, že všechno v životě závisí na čem? Na důvěře, na vztahu důvěry. A tady ta důvěra je kompletně rozbita. Takže už vám bylo taky řečeno, že jsem citoval ze 7. kapitoly, ano? Už nám to tady bratr všechno vyzradil dopředu, takže to je v pořádku, ale tady to je poslední kapitola, která vrcholí vlastně to, co pisatel chtěl říci. No a syn tupí otce, že 6. verš, dcera povstává proti matce, snacha proti tchyni. Každý má nepřátele ve vlastním domě. Že? No a to, co jako nejhorší je, že ani na přítele se nemůžete spolehnout, to je verš 5. Nevěřte bližnímu, nespolehejte na přítele, před tou, jež ulehá po tvém boku, se střes otevřít ústa. Hrozné verše, ale to je ze života, ano? Protože život okolo nás je hrozný, ano? A to není jenom o životě okolo nás dnes, ale jak slyšíme, to byla situace kterého století? 8. století před Kristem. A situace kde?
Situace někde mezi Babyloniany, Egypťany, situace mezi Asiřany. Co to je za popisk? Koho? Božího lidu. Není to hrozné? To si člověk si říká, je to opravdu takhle napsáno v Biblii o nás? Takže se nedívíte, když mluvím o tom, že je to boží poselství pro postmoderní dobu. Ano. To je do těch našich řad. Ano. Že taky podobné věci se odehrávají různým způsobem a proto si myslím, že Micheáš může být prorokem, který nás může dobře oslovit. Víte, v knize Micheáš se pětkrát vysloví jedno klíčové slovo, které my jako věřící lidé máme strašně moc rádi. Hádejte, které to je slovo, které my jako adventisté, jako věřící lidé, velice rádi na sebe tak nějak aplikujeme. A právem, já si myslím, že právem se aplikujeme podle knihy Zjevení, právem na to na sebe aplikujeme. Pětkrát se vám to tam vyskytne. Ty jdeš úplně do černého a hned poprvé, tedy to je velice dobré. Slovíčko ostatek, ano, slovo ostatek se vám tam vyskytne pětkrát. Kdybyste šli spolu se mnou, tak vám mohu ukázat, kde to je. Poprvé je to ve 2. kapitole, verš 12. Ano, jistotně tě celého pozbírám, Jákobe, jistotně shromáždím pozůstatek Izraele. Potom to máte ve 4. kapitole, verš 7. Pak v 5. kapitole, verš 7. Pak v 5. kapitole, verš 8. A pak v 7. kapitole, verš 18. Takže pětkrát. Takže to je mluveno o ostatku. Ano. A ostatek tam hraje svoji roli. Většina odchází, ale pak je tam ten věrný ostatek. A my máme být právě tímto věrným ostatkem, který jedná jinak než ta většina. A abychom byli jinými lidmi. No, kdo je jako Hospodin? Toto jméno je zároveň zkratkou pro jeho poselství. Kdo je jako Hospodin? Takže nejdříve tuto větu můžete vzít jako větu, která končí otazníkem. Je to otázka. Kdo je jako Hospodin? A odpověď je jaká? No, nikdo není jako Hospodin. Proč nikdo není jako Hospodin? Protože on je unikátní, on je jediný. On je tak krásný ve svém vztahu a v tom, co dělá, že nikdo se mu nevyrovná. No. To krásné zhrnutí můžete najít hned, nebo můžete najít na konci celé knihy. Když půjdete do 7. kapitoly, do verše 18, 19 a 20, tak tam se zhrne vlastně poselství celé knihy. Dovolte mi číst. Kdo je jako ty? Tady kdo je jako Hospodin, ano? Kdo je jako ty? Vidíte, že tady je ta narážka na jméno proroka. Kdo je jako ty? Kdo je jako Hospodin? No a kdo je jako Hospodin? No, Hospodin je jediný, protože on je jedinečný ve svém vztahu a v tom, co dělá. Jak je popsán, kdo je jako ty, který snímá nepravost, promíjí nevěrnost, pozůstatku, ostatku, ano, svého dědictví, nesetrvává ve svém hněvu, nebo si oblíbil milosrdenství, opět se nad námi slituje, rošlape naše nepravosti, do morských hlubin vhodíš všechny jejich hříchy. Prokážeš věrnost Jákobovi, milosrdenství Abrahamovi, jak si za dnu pradávných přísahal našim otcům. Že mě se velice líbí toto zhrnutí. Tedy kdo je jako Hospodin? Nikdo. A kdo je Hospodin? Hospodin je ten, kdo odpouští naše nepravosti. Navíc, on má oblibu v tom,
že prokazuje milosrdenství. Mne sa to hrozne líbi. Nejenom, že prokazuje milosrdenství, ale má oblibu v prokazování milosrdenství. Ano? On to má rád, když milost může dát. On se slitovává nad každým a dokonce potom rozšlape naše nepravosti. A tady bychom si měli uvědomit, že to je obraz z jejich doby, kdy nepřátelé vtrhli, třeba Asiřané, když vtrhli do nějaké země a tam je pobili, tak potom vzali velmože a krále a co dělali? Po těch králích, které dobili, ti Asiřané potom šlapali svýma nohama, ano. Některé reliefy můžete vidět, kdy poražení jsou na zemi, že musí se sklonit, musí se jakoby skoro plazit a teď ti vítězové po nich šlapou, aby ukázali, že oni zvítězili. Oni jsou tady těmi svrchovanými pány. A prorok, že pod boží inspirací, říká ano, no podívejte se, to je obraz, pěkný obraz na Pana Boha, co on dělá s našimi hříchy. Že on je dokáže pošlapat naše hříchy, potom je dokáže rozšlapat pěkně a pak zašlapat. Víte, česky to se dá vyjádřit nádherně. Pošlapat, rozšlapat, zašlapat. Anglicky to bych nedokázal takhle hezky říct. Anglicky bych musel říct jenom jedno slovo. Ale česky krásně se dá vyjádřit, že Pán Bůh dokáže zlikvidovat. Aby ukázal, to je obraz, že když šlape po našich hříších, ukazuje, že on je má pod svou kontrolou. Ano. Když jsme mu je odevzdali, pak se už o ně nemusíme starat. Pán Bůh už s nima udělá svůj pořádek. On odpouští dokonale. A pak je další srovnání, že co dělá s těmi našimi hříchy? On je vezme a uvrhne kam? Do hlubin mořských, do mořských hlubin. Víte, slyšeli jste o tom, jak jeden starý otec četl Bibli? Zrovna tady v té pasáži Micheáš 7.19. A když to četl, tak volal sláva, haleluja, Bůh je dobrý. A jeho nevěřící syn, ateista, to slyšel, tak k němu přichází a říká, no prosím tě, co tady čteš, že se tak raduješ? No prosím tě, já tady čtu, že Pán Bůh je tak dobrý, že nám odpouští naše hříchy a on je maže a on je vezme a vhodí je do hlubokostí mořských. Tak se z toho raduji. Ale tati, tomu nemůžeš věřit. Víš, měl bys číst něco pořádného. Já ti přinesu nějakou vědeckou knihu a čti ji. A za chvilku syn přinesl tatínkovi, že s otci, velkou bychli, byla to vědecká encyklopedie. No tak když syn mu ji dal, tak si ji vzal a teď čte. No a za nějak chvilku, když čte, tak začne, zase propukne v radost a říká sláva, Pán Bůh je dobrý, haleluja Bohu. No a syn to zase uslyší, tak k němu přiběhne a říká, tati, co tě takhle vede k takové radosti? On říká, no víš, já tady čtu v této vědecké encyklopedii, že vědci se snaží propátrat dno moře. A tady čtu, že nemají takové nástroje, aby se mohli dostat do těch nejhlubších hlubin. A když se tam nemohou dostat do těch největších hlubin, to znamená, že ty naše hříchy tam skutečně jsou pohřbeny a už je nikdo nemůže vydolovat. A tak se mi líbí, že s Pánem Bohem snorklování a jak se to říká, dajvování a potápění je zakázáno. Ano. Nic takového. Nikdo nesmí vynorkovat to, co tam už jednou bylo dáno Pánem Bohem. Co Pán Bůh odpustil? Odpustil. Je smazáno. A už nikdy to nebude použito proti nám. Náš Bůh je dobrý. On má radost z toho, když může odpouštět. On ty hříchy pošlape, rozšlape a zašlape. Ano?
a vhodí je do morských vln, prostě zmizí, už tam víc nejsou. A taky čteme o tom, že nejenom, že Pán Bůh odpouští, slitovává, sedává na milostrdenství, ale on je taky věrný. My jsme nevěrní, ale Pán Bůh je vždycky věrný. Pán Bůh řekl své slovo a to slovo vždycky platí. On ho nikdy, nikdy neodvolá. On je plný milostrdenství vůči svému lidu. Takže kdo je jako Hospodin? Micheáš, kdo je jako Hospodin? No nikdo není jako Hospodin, protože jenom on jedná takovýmto velkorysým, velkolepým způsobem. No ale dovolte mi taky říci, že Micheáš tady není jenom proto, aby ukázal, jak krásný je Hospodin, ale jeho celé poselství je zde řečeno kvůli čemu? No, řečeno ne vůči, neřečeno Bohu, ale říká to lidem, aby si lidé uvědomili, jaký je Pán Bůh. Jestliže Pán Bůh je takový a já jsem teď jeho následovník, to znamená, že já mám být takový, jaký je Pán Bůh. Je to tak? Tedy kdo je jako Hospodin? Kdo je jako Hospodin? Předně prorok má být jako Hospodin, aby na ně mohli vidět názorně, kdo je jako Hospodin. A kdo je jako Hospodin? No jeden, který taky přijde. Kdo to bude, kdo přijde a bude jako Hospodin? To bude Pán Ježíš. Víte dobře, že Micheáš předpovídal první příchod Pána Ježíše v 5. kapitole? Můžete číst ve verši prvním. A ty, Betléme Efratský, ačkoliv jsi nejmenší mezi judskými rody, z tebe mi vzejde ten, jež bude vládcem Izraeli, jehož původ je od pradávna, ode dnů věčných. A v předcházejícím verši se říká, že Izraelův soudce bude na tom špatně. Ten soudce bude na tom špatně. Proč? Protože budou ho bít do tváře holí. Takže tady máte dvojí mesiášské zaslíbení, že přijde Mesiáš, ten Mesiáš se narodí v Betlémě, ten, kdo se narodí v Betlémě, je od věčnosti, ale je zároveň soudcem. A lidé ho nebudou mít rádi, i přestože je jejich Mesiášem a přijde je zachránit, oni ho budou bít holí do tváře. Takže to je to další, co je tady řečené. Ale pochopitelně prorok chce říci ještě něco víc, nejenom kdo je jako Hospodin, že Hospodin je unikátní, jenom on je ten, který odpouští a je plný milosrdenství. Nejenom, že prorok má být zosobněním tohoto božího poselství, nejenom, že Mesiáš přijde, a teď lidé, kteří ho poslouchají, mají být jako Hospodin. Jinými slovy řečeno, je to výzva pro každého. Kdo je jako Hospodin, není jenom otázka, není jenom oznámení, ano, je tady někdo, kdo přijde a bude jako Hospodin, ale je to taky výzva, abych já a ty jsme byli jako Hospodin. Co to znamená? Co to znamená? Jestliže Hospodin odpouští, já mám být ten, který rád odpouští. Jestliže Hospodin jedná nesobecky, i já mám jednat nesobecky. Jestliže Bůh je trpělivý, i já mám být trpělivý. Jestliže Bůh slouží, i já mám sloužit. A tak bychom mohli pokračovat dál a dál. Všechno, co dělá Pán Bůh, bychom měli dělat i my. Takový, jaký je boží charakter, by měl být náš charakter. Ten boží charakter by se měl odrážet v našem charakteru. Je to tak? A to je ten ideál, k čemu volá Micheáš. A když to takto přijmeme, pak se ten život mění. No a Micheáš, aby to velice zřetelně vysvětlil, tak se teď ptá jinou otázkou. Jak je možné se zalíbit Hospodinu? Jak se můžeme zalíbit Hospodinu? Čím se můžeme zalíbit Hospodinu? Co vlastně máme dělat, abychom se zalíbili Hospodinu?
No a v 6. kapitole, v té předcházející, nám dává na to odpověď. Budu číst od 6. verše. Jak předstoupím před Hospodina? S čím se mám sklonit před Bohem na výšině? Mohu před něj předstoupit s obětmi zápalnými, s ročními bíčky? Tedy jak mu se mohu zalíbit Hospodinu tím, že budu chodit sobotu co sobotu do shromáždění a budu rituálně všechno zachovávat a budu dávat oběti a desátky a podporovat Adru a to a nebo ono? To všechno je důležité, ale to není to nejpodstatnější. Jak se mohu zalíbit Hospodinu? Já přece těmito dary si nekupuju Pána Boha. Co těmi dary ukazuji? Já těmi dary ukazuji, jak mám rád Pána Boha, ale já si ho nekoupím. Protože s Pánem Bohem se nedá manipulovat. Takže tady prorok mluví o tom, o těch rituálech. Rituály jsou krásné, ale pokud nemají v sobě ducha, tak nemají žádný smysl. Co pak má Hospodin zalíbení v tisících beranů, v 10 000 potoků oleje? To nikdo ani nemůže udělat, že? Aby dával 10 000 různých obětí. To se stalo jenom jednou. Kde se to stalo? Kde se to stalo? To bylo jenom tehdy, když Šalomoun otevíral, vysvěcoval chrám. Tak tehdy byly ty tisíce a 10 000 obětí. To bylo jenom jednou, to bylo unikátní, ano. No a tímto způsobem se zalíbíme Hospodinu? Ne, ty oběti, které Šalomoun tam tenkrát dělal, to bylo vyjádření vděčnosti. To nebylo, že by si chtěli koupit Pána Boha. Měli chrám, Pán Bůh jim požehnal, proto obětovali. Z vděčnosti, z lásky. Pak pisatel se ptá dál, což smím dát za svou nevěrnost svého prvorozence, v oběť za svůj hřích plod svého lůna? Vzpomínáte si na ten příběh, který jsem vyprávěl o té ženě v Indii, která, aby získala pocit odpuštění hříchu, tak obětovala své miminko, 6měsíčního prvorozeného syna. A to není unikátní záležitost. Takové věci se ještě dnes žel dějí, ano, kdy lidé obětují na různých místech, nejenom oběti tedy zvířat, anebo oběti, že tam dávají jídlo nebo peníze, ale oni tam dávají i své vlastní děti. Ano. A pisatel se ptá, no, takovýmto způsobem se zalíbíme Hospodinu? Odpověď je jaká? No absolutně ne, to je úplně mimo. Tedy jak? A odpověď je v 6. kapitole, verš 8. Člověče, bylo ti přece oznámeno, už ti to bylo řečeno, co je dobré. Víte, Pán Bůh jenom říká to, co je pro nás dobré. On nikdy nám neříká, co by bylo pro nás špatné. Jenom říká to, co je dobré, co je v náš prospěch. Někdy se to zdá, jako kdyby nám něco bral, ale on nám nic nebere. Ona naopak dává, on nám dává to, co je kvalitní, to, co může vytrvat, to, co může zůstat. Bylo ti oznámeno, co je dobré, co od tebe Hospodin žádá. A teď je dvojtečka. Máte to nám taky tak ve své Bibli? Tady, takže co je to, co Hospodin žádá? To jsou tři věci. Za prvé, abych zachovával právo, za druhé, abys miloval milosrdenství a za třetí, abys pokorně chodil se svým Bohem. Dovolte mi říct, že to je magna charta biblické etiky. To je text par excellence. Pokud chcete, jak žít, jak se líbit Hospodinu, tak zde je ten návod. Ano. Zachovávej právo, tedy jednej podle toho, co je správné, ano, jinými slovy řečeno. Miluj milosrdenství a pokorně choď se svým Bohem. Takže po přestávce si tento text musíme dobře vyložit, abychom chápali, co to znamená dělat to, co je správné,
abychom věděli, co to je milovat milosrdenství a chodit pokorně se svým Bohem. A jak to dělat a jak to zařizovat.